Lidi, fakt tohle nechápu. Každopádně já vás vítám u dalšího videa. V dnešním videjku tady máme pokeše, budeme otevírat. A dva tady vzácný takový. Ty si necháme nakonec. Máme tady zlatý balík a bronzový, myslím, že je to teda bronz. Nejsou to pravý zlatý, takže nevím. Takže jdem se na to vrhnout. OK, takže už jsem tady. Takže jsem si vytáhl. A tak. OK, už mám tady spačenku. Ještě jsem si je trochu zamíchal. Každopádně teďka nová věc. V Praze umřelo 15 lidí ve škole. Jaký typek je postřílel, takže psycho. Takže mega. A prý se inspiroval nějakým ruským masakrem. Cože jako, vem si, že jsi prvňák prostě. A někdo tě tam postřílí. Prostě pív pav. A ten, co je tam postřílel, se taky zabil. Ale já nebudu radši o tom mluvit. Jo, rovnou je budu dávat do balíku. Takže máme tady Zacian Včko, Zacian 5. Takhle to vypadá hezky. Mám tady Umbreon a Darkrai GX. Takhle to vypadá. Je hrozně hezký kartičky. Jako. Flareon 5. Prostě normální pokeš. Magikarp Violet GX. Vypadá jak Sonic. Sonika dám až potom. Má jenom 90. Potom tady je Zamazenta 5. Zamazenta. Mám to je divný jméno. Ale to je hezká jako. Na 230. A tady mám Longlegs. To je Gardevoir a Sylveon. Je to GX nebo něco? Jo, GX. Charmander, Bulbasaurus a Squirtle. Dobrý. GX. 160. Teďka nevím, jestli tohle je Mewtwo, ale Mew 5. A vypadá to jako Baby Mewtwo. To potom musím dát ověřit kámošovi, protože on ví, on se umí rady z Pokémona. S Pokémonama. Jezus, no tak to musím dát. Pardon, že přeskakuju. Pikachu Mega Charizard 634. Budou tady a i víc než 634 a než 5000. Morpeko VMAX. 300. Jako HPčka, víš, jsou ty čísla. Morpeko 5. 170. Taky hezká kartička. A teďka Mewtwo a Mew GX 270. 270. Jo, takže Mewtwo má nějaký dítě a to se jmenuje Mew asi. Tak to vypadá 270. Mega hezká kartička třeba. Co kdybychom si tady tyhle otevřeli v jiném díle a tady tyhle až na shortu? OK?
to nezní špatně. Pikachu Mega Altaria má 590. Pikachu Mega Ampras 610 HP. No to dají víc než 620 HP. Pikachu Mega Lakior, to je basic a 625 HP. Mega. A teďka, to je hrozně moc. To je myslím skoro i nejvíc, co tady je. Ne, nejvíc ne, počkej. A někde máme přes 1 milion ještě kartičku. To je Pikachu Mega Rayquaza 780 HP. 780 HP. Ještě se to jinak pospátku, jo? Mewtwo GXko. Dark Mewtwo. Má 300 jenom. Holy moly, to je můj oblíbený. Jo, a je tady ještě klasický. Charizard 5, 522. Charizard 120 HP. Normální Charizard. Potom tady máme Charizard GX 250 HP. Jak to mám držet? Tak je hrozně málo. Charizard V Maxko. 586. Třeba mega. Charizard 5. 508 životů má. 508 životů. To je dost. Si dá level up. To je v těch hrách, když máš, víš co, když si dáváš ten... Když si dáš ten level up, tak... No, Charizard V Max 330. A aby jsem věděl, že jste to dokoukali až sem, tak napište do komentu ty napiš. Ty přesně ty. No to budu škrobanej prst. Ty přesně napiš do komentu slovo Mimikyu. Jo, Mimikyu napiš. Ukazuje na tebe jinak. Takže Mimikyu. Napiš Mimikyu. Do komentu. Jsi to dokoukal až sem. Jo, pardon, já jsem přeskočil. Charizard 5 220. O, to je tak cute. Pozor, máme tady stejnou, akorát vylepšenou. Charizard 5 220 životů. A hezký. No. Charizard 5 508 životů. Jo, a tam máš toho Charmanda. Počkej, on je víc Charizardu. On je Charmander, Charizard. Charizard jako holka a ještě něco. Ještě tady toto modrý. To je jedno. Dál tady máme, já se nebudu dívat, co tam je? Tam je něco dobrýho? Prosím. 350, OK. Blastoise V Maxko. Takže zase. Podívám se. Něco dobrýho? Prosím. Jo. Grimmsnar V Max 330. A jsem to lepší. Je tam? Tam někdo? No,
jasný, že tam je někdo, ale si OP. Mewtwo EX, ok. 170 HPček. Ok, dobře. Darmanian V Max. Víte co, já se nebudu dívat, budu to otačit na vás. Na tebe teda. Ještě poslední jinak. Když Genty Scorch V Max 320. Hezká kartička, tak. Padlo mi něco. Jo, Charizard Včko, mi padlo. Počkej, mám to zakázaný, nevidím nic. Je tam něco dobrýho? Tam něco s Pikachuem, že jo? Tak ne. Charizard V Max 350. Už nám to zbývá fakt málo, takže to ještě vydrž. Víš co, tak já to nebudu číst ani ty jména, já to budu ukazovat. 750 jinak. $508, Charizard 5 jinak, Charizard V Max, životy, no je to 330, právě. Dál, Charizard V Max 330 zase, to nevím. Charizard Brasl V Max 400. Takže nám to zbývá docela dost. Možná, pardon, zpět. No počkej, tohle je nějaká divná. Je. Ještě pade. No, hned si dáme dalšího Charizarda 330. Proč ne? Pikachu a 700. Pikachu 70. Ukaž se toto. Loch Ness Canoway. Lapras. Pikachu a Zekrom, pardon, GX 260 HPček. To zbývá docela málo. Už jen 12. Pikachu Mega Salgor 480 životů. Pardon. Pikachu jako pošťák. Neboli 60 HP. Pikachu V Max 310 HP.